když my mezi sebou se bavíme, tak ty děje vlastně tím slovem dáváme prostě to dohromady, že jo. My se dějeme spolu prostě, tak jako se dějeme spolu s Bohem, tak mě takový ten, jak by řekl Richard Rohr, tanec prostě, mně se to prostě líbí a ta slova v tom tanci někdy jsou důležitá, někdy ne, jo, protože někdy ten děj se děje i bez slov prostě. No. Dobrý den, vítám vás v knihovně Václava Havla, teda fyzicky v knihovně Václava Havla, virtuálně na našem Havel Channelu. A mám dneska velkou radost přivítat u nás pedagoga, salesiána, kněze, laskavého kazatele Láďu Heriána. Tak vítej u nás v knihovně i na internetech, internetech nad námi. Já začnu trošku osobně, mám takovou zkušenost a všiml jsem si, že to je i metoda, kterou ty píšeš, že vlastně sdílením toho osobního, konkrétního se s nás člověk dobere věcí, které jsou obecné a trvalé. A já jsem dostal v sobotu SMSku od svého kamaráda blízkého, na kterou jsem vlastně těžko formuloval odpověď. A mám pocit, že ta SMSka souvisí s dilematem, který teďka vlastně prožívá hodně z nás. A máme tady teďka duchovního, tak možná tě nějaká odpověď napadne. Kamarád psal. Nějak se do těch katastrů a okresů nevejdu. Vím, že nejsem sám, že jsou na tom lidi nesrovnatelně hůř, ale vře to ve mně, čistě sobecky, jasně. Uražená pýcha, že mě křivě osočujou, jako bych byl zodpovědný za mrtvý stařenky, ale stejně vím zbytečná hrdost, zbytečná pýcha, zbytečný vztek, ale mám chuť odevzdat občanku a rodný list a už se neohlížet. V pondělí mi začíná měsíční volno a já nemám ani kde být, ani kam jít, kdybych se měl chovat podle pravidel. Zároveň ale pak mi psal, kde vlastně najít sílu k pokoře a vůli k pokoře, aniž by to bylo podřizování se světským autoritám, vůči kterým se vlastně v člověku jako ozývá spíš jako vztek a hněv. Já si myslím, často se říká, že člověk potřebuje vidět světlo na konci tunelu. A myslím si, že čím se budeme dívat na tu situaci z většího nadhledu, tak tím bude ta cesta k tomu světlu kratší, si myslím. A proto, aspoň teda já nechci nikomu nic radit, ale prostě se snažím dívat prostě na ty věci z nadhledu a jednou prostě ta situace skončí, že jo. Takže to není prostě něco fatálního, co si myslím, jo, co by mělo být na věky. Tak to je jedna věc a ta, kde hledat tu pokoru, já si myslím, pro mě pokora to je prostě život v nějaké pravdě, nějaké, jakoby být věrný, jaksi sám sobě, jako tomu, kdo jsem, to mi podle mě toto, já takto já chápu pokoru. A teďka já sám sebe vnímám před Bohem, protože jsem, že kromě toho, že jsem křesťan, tak jsem ještě navíc kněz a tak dále, tak já se snažím žít v Bohu a když člověk žije v Bohu, tak myslím si, že ty věci dostávají aspoň pro mě takový jakoby správný rozměr, nebo správné rozměry, jo, že se pak aspoň člověk nepotřebuje se cítit jako nějak moc velký, protože žít v Bohu mu stačí. A já si myslím, že od toho pro mě prostě se nějak odvíjí ta definice pokory. No. A samozřejmě, že to podle mě to nevadí, jako že člověk naštvaný jako na to, jak se to u nás vede. A to pojmenovat zlo je potřeba, nebo pojmenovat to, co je špatně, je potřeba. Ale zároveň díky tomu, co říkám, tak můžeme aspoň se od toho snažit držet jakýsi odstup. No. A ten čas, který mi tímto způsobem vzniká, nebo ten prostor, lépe řečeno, protože plno věcí dělat nemůžu, co normálně dělám, tak se snažím
vyplnit nějak smysluplně, protože to podle mě vždycky jde, vždycky je ta možnost ten čas nenechat plynout, ale ho nějak využít. No. Jako to, co mi na té dnešní době úplně nejvíc vadí, je to, že lidé tím trpí, hlavně existenčně. To je prostě na tom to nejtěžší, ale mě osobně, jako, jelikož jsem vlastně státní zaměstnanec, jsem prostě jako učitel a vězeňský kaplan, tak mě platí stát, tak mě se to vlastně jako existenčně nedotýká. To mě přijde vlastně jako, až se trochu stydím před těma, kterých se to dotýká. No. Ty jsi zmínil, že vlastně dál sloužíš jako vězeňský kaplan. Mm-hmm. Napadá ti něco, možná nějaká zkušenost nebo třeba i konkrétní příběh z toho vězeňského prostředí, který by byl přenosný a nějak inspirativní pro lidi, kteří jsou teďka omezovaní na svobodě, podobně jako ty vězni, přestože oni z jiného důvodu a s jinou možností, jinýma možnostmi se vůči tomu nějak vymezit, nebo to naopak jako přijmout? No, to je vlastně docela dobrá otázka, protože tak jako my čekáme, až to skončí, tak ti vězňové všichni žijí prostě tím, až je pustí. A prostě každý den ve vězení, o které se to vězení může zkrátit, tak ti lidé hodně o to usilují prostě většinou. Zkrátit, myslím, třeba podmínečným propuštěním. A to vězení je těžké jednak tím, že člověk je omezený v té svobodě a jednak taky tím, že je zavřený prostě s lidma, s kterýma většinou by nikdy nejenom nepřišel do styku, ale ani by mu nenapadlo je vyhledávat prostě, no. A to je a taková ta jakoby ztráta soukromí, to je opravdu těžké pro ty lidi. A teďka v tu dobu koronaviru, tak já chodím do ženského vězení, tak ty ženy to ještě mají asi jinak než muži. A příběhu tak znám plno. Ale co mě tak napadá, je, jako co by se dalo vlastně jako srovnat, že jo, tak je třeba zajímavé, že takové věci, které člověk v běžném životě vůbec tomu nepřikládá nějaký význam, tak v tom vězení najednou to má obrovský význam. Třeba jenom to, že když chci někomu napsat dopis, tak potřebuju papír, tušku, obálku a známku, tak to je obrovská vzácnost, protože vlastně ti lidé to nemají. Takže když třeba dostanou známky, nebo třeba, jestli i s různými vězni píšu, jak oni třeba šetří papírem, že mají papír a popíšou kus toho papíru a vlastně to nepošlou nepopsaný papír, ale prostě ho odstřihnou nebo odtrhnou, aby ho mohli ještě použít. Že? No. Tak, nebo, A myslíš, že tohle uskrovnění, že se to uchovávají i potom odchodu z toho vězení, že to je nějaká... Já si myslím, že ne, ale vlastně já jsem tím chtěl říct, že my máme prostě spoustu věcí, kterých si neuvědomujeme, vlastně jako, že máme a že tím pádem, že bychom, třeba mě to učí, abych byl vděčný za to, co mám. Aby byl vděčný za to, že jsem na svobodě, protože do vězení se může dostat podle mě každý a docela snadno. Abych byl vděčný za vztahy, které mám a za život vůbec, že ho žiju, to mě prostě přijde, to určitě mě to vězení učí, protože tam to není tak plno věcí, není samozřejmých. No. Ty tam opakovaně v té knižce cituješ svého, tvými slovy, duchovního učitele Magora Jirouse a dvakrát dokonce tam cituješ jeho větu, kterou si tak jak píšeš, si nejsi jistý, jestli on opravdu řekl, ale vlastně je to pro tebe jeho odkaz a to, že smyslem života je, aby radost nevymizela. A radost může být takováhle, kterou jsi teďka popsal, to znamená radost pokorná, vděčná, vlastně radost vděku, prožitý vděk za život a za zázrak stvoření a za maličkosti. Ale někdy je radost i
věc jako intenzivního prožitku, intenzivního smíchu, pláče, zážitku. Co to by udělalo třeba v poslední době takovou jednorázovou, instantní, kvalitní radost? To bude to znít hodně divně, co teďka řeknu. Ale já jsem dostal prostě peníze, abych si koupil MacBook. A já jsem si ho teda koupil a mě prostě přijde, to teďka prostě, jestli existuje, to, že existuje taková věc, jako je ten MacBook, tak to je pro mě úplně důkaz boží existence, protože to je tak dokonalé, že se úplně prostě rozplývám nad tím, jak někdo může něco tak dokonalého vymyslet. A pozor, to chodí vlastnit. s těmi jablky darovanými. To mě udělal fakt radost, no. Nebo dělá vždycky, když to je můj pracovní nástroj denní, že jo, tak kdykoliv, mám to asi měsíc, jo, tak se s tím i učím, ale kdykoliv k tomu sednu, tak to musím prostě obdivovat. To je skvělý. Nebudeme dneska úplně protahovat, protože to je krátký rozhovor, který bude ještě navazovat čtení z knížky, která ti přijde ve čtvrtek, která se bude jmenovat Exotova abeceda. Chceš říct něco o té knížce? Tak já píšu už asi třetí rok nebo čtvrtý, píšu fejetony do katolického týdeníku. A ty fejetony jsou krátké na 2000 znaků a nakladatelství Portál tak chtělo některé ty fejetony vydat. A požádalo mě, abych ještě jako dopsal vlastně další texty podobné těm fejetonům. Tak jsem asi tak dvě třetiny jsou fejetony z katolického týdeníku a jedna třetina jsou úplně nové texty. A jmenuje se to Exotova abeceda proto, protože ta první kniha, co mi vyšla u Portálu Exotem na této zemi, tak to vymyslel pan šéfredaktor Martin Bedřich, ten titul. A teďka chtěl to vlastně jako nějak, tady tu knihu chtěl pojmenovat Ládisova abeceda, protože mi říkají, v tom salesiánském prostředí mi říkají Ládis. A mně se to moc nelíbilo, tak on to pojmenoval Exotova abeceda. A ono to, jako někoho abeceda, tak to je nějaký slogan, že knihy tohoto typu jako už vyšly někomu jinému i, tak jako chtěl udělat takovou knihu i prostě z mých nějakých textů. No. Tak já ještě to uzavřu poslední otázkou, která bude mimo pandemická a bude spíš navazovat na tu abecedu. Protože jsme tady v knihovně Václava Havla a Václav Havel byl člověk slova, ty jsi jaký člověk slova, dokonce hned z několika úhlů pohledu, protože jsi pedagog, kazatel a zároveň vlastně spisovatel. A slovo je nástroj, se kterým se často setkáváš. Václav Havel napsal slavný esej Slovo o slovu, který možná budeš znát, který mám moc rád. Já z něj kousek odcituju a pak bych se tě zeptal, co slovo znamená pro tebe. Během toho citátu si to můžeš promyslet, přes tu otázku jsem ti předem neřekl. Je-li slovo Boží zdrojem veškerého Božího stvoření, pak ta část tohoto stvoření, kterou představuje lidské plémě, je sama sebou jen díky jinému Božímu zázraku, totiž zázraku lidského slova. A je-li tento zázrak klíčem k dějinám, pak je zároveň i klíčem k dějinám společnosti, ba možná, že je tím prvním jen proto, že je tím druhým. Kdyby totiž slovo nebylo druhem komunikace mezi dvěma či více lidskými já, nebylo by asi vůbec. Tak to je úryvek z dlouhý, široký úvahy o tom, co je slovo z pera Václava Havla. A já bych tě poprosil, co znamená slovo pro tebe jako Láďu Hryána. No, myslím si, že on to tam taky říká, tam to zmiňuje, to na počátku bylo slovo. Takže na počátku byla komunikace. A mně se hodně líbí myšlenka, že my lidé, nebo já si to myslím, že my lidé, každý z nás, jakože my jsme jako spíš jakoby děj. Že člověk je prostě někdo, kdo se děje. Jo?
kdo má podíl na životě, který se děje. Protože možná, že to je blbost, to řeknu, ale ty buňky našeho těla, ty se pořád vyměňují. Takže ty jsou pořád jakoby v pohyb, tak co zůstává vlastně jako je ten, kdo žije v tom těle. A ten člověk vlastně, já si myslím, že já prostě jako to ty řeknu, že jsem. To znamená, že já se prostě děju. Jo? A teďka vlastně jako, když my mezi sebou se bavíme, tak ty děje vlastně tím slovem dáváme prostě to dohromady, že jo. My se dějeme spolu prostě, tak jako se dějeme spolu s Bohem, tak mě takový ten, jak by řekl Richard Rohr, tanec prostě, mně se to prostě líbí a ta slova v tom tanci někdy jsou důležitá, někdy ne, protože někdy ten děj se děje i bez slov prostě, no. No, je to otázkou, protože vlastně ten tanec se děje tou řečí, to znamená vlastně tím vztahem těch slov, tou interakcí, ale zároveň slovo jako jednotka, jako pojmenování vlastně má tendenci často ten děj spíš jako zastavit, ne-li zabít, usmrtit tím pojmenováním. Proto taky spousta slov má často jako špatnou moc, nebo můžou být dezinterpretovaný, nebo naopak zle vládnout jako nějakým situacím. A ty ošklivý slova vlastně mají jako ošklivou moc. A myslím si, že nebo z toho, co říkáš, tak vlastně mi vyplývá, že vlastně jde spíš o tu řeč, o to, jaký slova, jakým způsobem a ke komu, k jakým uším jako dáváme dohromady, jak je necháváme tančit. Ano. Tak jo, moc děkuju, Láďo, že jsi vážil cestu k nám. Těším se na čtení a děkuju vám, kdo jste nás sledovali na Havel Channelu a těšíme se, že snad vaši pozornost přitáhneme i dalšími hezkými hosty. Na shledanou. Děkuju.